Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a je to z mého kanálu David Amos Production. Jo, jak si můžete všimnout, jeden železnice a já jsem v historickém vlaku, který normálně staví jako osobák. Jako je tady, já vám sem i hodím do popisku videa, vám hodím ten odkaz. Tady můžeme podívat. Já vám to natočím. Tady máme starý lokomotivy. A házum nelze použít. Je to jako klasický osobáček. Historický vlak, jeden železnice, tak na to zvědavý, co dál uvidím za starý vláky. Děkuju za zatroubení. Tady můžete vidět den železnice, starý panťáky. Nevím, proč mi nejde zoom, a to je jedno. Takže jo. Já vám možná ještě natočím nějaký záběry, až pojedu potom dál do Prahy. Takže jo. Šeptám, proč se nezeptáš, kde mám sílu svou? Tajný sny má právo každej mít, jen o tobě snít, sny se valí tmou. Nech si o mě něco večer zdát, chci se tebe ptát, jak mě ráda máš. Trápení už myslím bylo dost, nač mi stálou zlost, pravou cestu znáš. Já bych chtěla s tebou stále být, to jsou sny a přání mé. Vše, co můžem spolu mít, jsou
chvíle báječné. Jsme velcí a chvíle nás poutaj, prospěj tancí, když lásky nás houpaj. Blízká jsme blízká, v našich srdcích žmí, je to pravá láska, my půjdu s ní. Jsme velcí a chvíle nás poutaj, prospěj tancí, když lásky nás houpaj. Blízká jsme blízká, v našich srdcích žmí, je to pravá. Když se narodíš, chceš být rychle dospělej, dětství si nevážíš. Kamarádi, pařby, lásky jsou pro tebe priority. Hlavně žádný povinnosti zdržujou od reality. Prachy, země si prej koupíš vše. Práci, zdraví, moc člověka, co tě miluje. Je ti fajn, když sedíš někde u pláže. Zavřeš oči a posloucháš, jak ten druhý lže. Já bych chtěla s tebou stát. To jsou sny a přání mé.